OK, takže čau, tady No Credit, já vás tady vítám u dalšího videa a dneska tady máme wheelspiny z Forza Horizon 3. Máme jich tady opravdu hodně, takže nebudem se nějak zdržovat, jdeme na to. Nemám absolutní páru, kolik jich je, ale vím, že jich bude nehorázný ranec, takže jdeme na to. Já si tady dám progress, wheelspin! A jdeme na to, začínáme. Tentokrát to hraju na Xbox One, abych tady měl i ty VIPčka, takže snad to bude všechno cajt. A hnedka na začátek tady máme Chevrolet Supersport, jedno z autíček, který jsem testoval ve Forza Horizon 2. Dával jsem ho, tuším, jako Best Cars for Drifting 8, tak něco. Jeden z těch dílů, co už byly na volantu. Rozhodně se na to můžete podívat. A teď tady máme 2x40 000, alespoň něco. Můžeme vyhrát teďka Jaguara XKRS. Uvidíme. Zatím žádná extra zajímavá cena nepadla. Chtěl bych nějaký Horizon Edition auta, snad se mi něco takového podaří. Ale máme tady Jeep Grand Cherokee SRT. Tady ten Jeep tuším ještě nemám, takže to se rozhodně hodí. A zas nám může padnout ten Jagoš. Tak pojď, ten už tam prolít. Ale máme tady Holden Malou. To se rozhodně bude hodit. Tady to autíčko si brzo musíme nějak vyzkoušet, otestovat pořádně. Já jsem s ním jezdil snad jenom v demíčku a tady v plný hře jsem si ho ještě nekoupil, tuším, takže to je rozhodně super cena. Jedeme dál. Žádný zdržovačky. 30 tátů, jedeme dál, rychle, rychle. Maximálně když vyhrajem nějaký auto, tak se budu zakecávat trošku. Ale takhle tady ty ceny rychle jenom přeskáčeme, aby jsme tady nebyli u toho týden. Pojď, pojď, pojď. Toyota Corolla SR5. OK, tady s tím autíčkem nevím, jestli jsem někdy jezdil v nějaký hře vůbec, takže taky by stálo za to si to vyzkoušet, ale tohle je jedno z aut, který určitě padne v zapomnění. Subaru SVX. Tak co nám padne dál? 20 000 dvakrát. Mohli bychom dostat Audi R8, ale to ani nějak nepotřebuju. Já nějakou R8čku mám, sice ne základní. Je to nějaká DLCčková, už vylepšená. Ale to vůbec nevadí. Audi RS2 Avant, rozhodně super autíčko, taky jsem ho tuším snad ještě nekupoval a vím, že tohle auto má spousta z vás ráda, takže určitě se ho otestujem. BMW X5, ani o to upřímně řečeno nestojím, radši bych nějaký pořádný prašule, 50 000 dvakrát, to celkem stojí za to. Ty wheelspiny by mohly být klidně rychlejší. Škoda, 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 už jsem si myslel, že mi padne ta mazdička. Nevadí. Jinak jsem pořád ještě docela nachlazený, 100 000 dvakrát, pecka. Jsem pořád ještě nachlazený, takže můj hlas není úplně OK. Ale to snad nevadí pro tohle video. Mitsubishi Lancer Evo 9. Tak to si nechám líbit. Třicet pět tisíc dvakrát. KTM X-Bow R se tady nabízí, ale bohužel to nám nepadlo. Teďka tady můžeme získat Ferrari 365 GTB a Wolfhouse, já už jsem si myslel, že by mohl být. Nevadí, další Ferrárko na řadě. Ne, tady to je, že někdo vyhrál, ale my jsme taky vyhráli Ferrárko. Ferrari FF, takže paráda. A tady tu Corvette bych hrozně moc chtěl. Jedno z mých oblíbených autíček. Bohužel. Tak snad někdy příště. Dalších 100 táců, pecka. Tohle se mi líbí, protože takhle se zarábáme hodně kreditů. Lamborghini by bylo lepší teda než tady těch 14 táců, ale co už. Cadillac Escalade ESV. Cadillac mám hrozně rád, hlavně Escalade.
takový gangsta auto, gangsta kára. Esetáců, nestojí za řeč, jedem dál. Mercedes AMG C63, ten už mám, takže nepotřebuju. Beru prachy, díky moc. Starýho Challengera tuším nemám, to by se mi docela líbilo. Ale 150 táců vůbec není špatný. Zatím nám ale nepadlo žádný Horizon Edition auto. Což je škoda. Opět 150 táců, výborné. Už mám přes 4 mega, což je krása. To si nechám rozhodně líbit. Tak co dál? Ferrari 365 GTB je tam. Teď nevím, jestli jsme ho už předtím náhodou nevyhráli. Už se v tom trošku ztrácím, jestli to bylo jedno z těch aut, který se minulo. Nebo který jsem vyhrál. Nevadí, to je jedno. Vždycky mám radost, když něco dostanu, něco zajímavého. Ale tohle není zrovna zajímavá výhra. Nevadí, točíme dál Lexus RCF. Tohle auto se mi upřímně řečeno ani moc nelíbí, ale bylo by lepší než 10 táců, teda upřímně řečeno. No tak, nějakou pořádnou cenu, prosím. Byl bych rád za opravdu něco pořádného, ne takovýhle strajdy. To já opravdu nepotřebuju. Ariel Atom. Tak aspoň něco. Taky ho ještě nemám, takže rozhodně dobré. A bowler. Bowlera mám rád, takže to jsem rád, že jsem ho vyhrál. Aspoň si trošku zaplníme garáž. 40 táců, dobrý. Pecka. Kdyby padnul ten Ford GT Horizon Edition, kámo, já bych se zbláznil, ale bohužel. A RS4 Avant, že bychom si doplnili po té RS2. Bohužel. V8 Vantage, mám takový pocit, že už jsem vyhrál jednou, takže nepotřebuju. Ale jistý se tím úplně nejsem. Tady co táců dvakrát, těch wheelspinů je tady fakt randál, jak vidíte. Myslím si, že už jsme v tuhle chvíli překonali to, co jsme měli posledně. Shelby GT500. Rozhodně bych byl spokojený s takovouhle výhrou. A 40 tisíc, alespoň něco. Tak pojď. Padne Ferrárko? Skoro. Ale 90 tisíc rozhodně není špatná výhra. Řekl bych, že se dostaneme ještě přes 5 milionů kreditů tady během těch wheel spinů. A Ariel Nomad, dalšího Ariel jsme vyhráli. OK, tak pojď. 30 táců. Lepší než drátem do voka, ale sakra Horizon Edition auta, pojďte ke mně. Land Rover Range Rover Sport. Proč ne? A akorát už ho asi mám, takže... Jo, určitě ho mám, takže... Nevadí. Můžeme prodat aspoň. Tak pojď. Shelby by mohlo padnout, ale... To bych byl opravdu rád. Ale 100 tisíc taky fajn. TVRko. Nepadne, bohužel. Ford GT, byť klasika, stačil by mi. A je tam? Ford GT tam je. Ještě kdyby to byla ta Horizon Edition, to bych měl ohromnou radost. A už se fakt blížíme k těm 5 mega. Datsun 510. OK. Tak.
kolik těch wheelspinů tady pro boha ještě bude, to by mě hrozně zajímalo. 40 táců. Nechci teda nic říkat, ale už natáčím hrozně dlouho, na to, že jsou to jenom wheelspiny. 2017 Ford GT, tady vyhrál Viktor, ale mě nic takového bohužel nepadlo ještě. Tak pojď, M4, nepotřebuji, mám tu Horizon Edition, během posledního livestreamu jste mohli vidět, že jsem si ji vylosoval ve Wheelspinu. Hroznou radost jsem z toho měl. Já mám i Horizon M3, což vy jste vlastně nevěděli během nějakého livestreamu, protože já jsem si to auto rozhodl koupit. Protože jsem prostě zkrátka nechtěl čekat, než ho dostanu v nějakém wheelspinu nebo tak. Takže jsem si ho koupil v aukci. A je to skvělá mašinka. Ultimátní kára na drifty. Tady ta kára mi hlavně vysloužila tady ty wheel spiny. A už máme 5,5 míče, to se bude utrácet, i když ty prachy tady jdou utratit hrozně rychle. Ferrari F12 Berlinetta, pojď ke mně, nejde, nevadí, protože van loo. BMW M235. Dvojkový bávotil. To jsem taky ještě neskoušel tady. A Mazda MX-5. Předtím jsem si stěžoval, že mi utekla o kousek. Teď ji tady máme, takže paráda. A tady máme to TVRko. Nejsem z toho nějak úplně nadšený, ale lepší než nic. A OK, tohle si nechám líbit. Tuhle káru si rozhodně musíme odzkoušet. Baldwin Motorsports Monster Energy Trophy Truck. Tak to mám radost, že jsme dostali právě tady to. Pecka ohromná. Já jsem původně přemýšlel, že bych tady to udělal jako livestream, tady to otáčení těch wheelspinů. Ale vzhledem k tomu, že nejsem na tom nějak časově úplně nejlíp a nechtěl bych zdržovat nějakou hlavní vysílací relaci, tak jsem se rozhodl to udělat jakoby video, protože teďka jsou nějaký 4 ráno. A to by asi moc lidí livestream o všední den nesledovalo. Tak, pojďte nějaký Horizon Edition auta, konečně. Tohle jsem zrovna nemyslel. 4000. tisíc. Už jsme na 6 mega. Skoro bez 2000, takže teďka by to mohlo padnout. Já jsem tam viděl to GTčko, to už jsem ho cítil, jak padne. A bohužel no. Zdá se, že nemám vůbec štěstí poslední dobou. Tak pojeď. 14 tisíc. Děkujeme, jedem dál. Dvakrát 100 táců, příjemná cena, to si nechám líbit. A teďka zase můžu vyhrát to GTčko, pojď. Jako, seriózně. Zajímavý, no. Renault Clio Williams. A jako není to špatný autíčko, a vlastně ho nemám tady ještě, já jsem se tady kupoval z těch menších aut jenom Peugeota 205. Ale Renaulta jsem si ještě nekoupil, takže OK. Krásně zaplňujeme tu garáž. Tyjo, a takový kousek od Forda Focuse RS Horizon Edition. To autíčko by se mi teda taky hodně líbilo.
Jak ve hře, tak v reálu. Točíme dál. Zas může padnout. GTčko, pojď. Ne, už tam bylo. Už tam bylo. No tak. 14 táců. Zatím samý nezajímavý ceny. Nebo nic úplně mega zajímavýho teda. Až na ten Monster Energy Trophy Truck teda, ten byl hodně dobrý. Z toho mám radost. Mitsubishi Lancer Evo 10. Mám ho? Nemám ho? Nevím. Jestli jsem ho neměl, tak teď už ho každopádně mám. Tady je ten Austin Martin. A Audi TTS Coupe. Teďka aspoň dostávám auta, tyjo, to je dobrý. To je fajné. A prachy, hodně peněz. Už jsme se dostali přes 7 mega. Jde to krásně teda během tady toho. Dalších 150 tisíc. Že bychom se dostali nakonec i přes 8 milionů. To bychom pak mohli koupit nějakou pořádnou káru. Ale na nejdražší auto ve hře rozhodně ještě nemám. Pojď. Jo! Je tam! Dostal jsem Ford Focus RS Horizon Edition. Tady to auto je naprosto perfektní a má ten drift skills boost, což se rozhodně hodí. Rozhodně se to hodí kvůli jednomu triku ve hře, který jsem dělal teďka s tím bavorákem. Takže to mám ohromnou radost. Konečně jsem dostal pořádnou káru. Yes! Hej, jedem dál, třeba nám padne ještě něco dalšího zajímavého. Stováců. Pojďme dál. Tak. 100 táců. Pojď ke mně. Dalších 100 tisíc. Lexus LFA, to jsem tuším už vyhrál. Ale radši bych ho teda vyhrál znova než 10 tisíc. No ale co můžeš dělat, že? 60 táců. A Chevrolet Camaro Supersport Coupé Horizon Edition by byla rozhodně vynikající cena. Ale bohužel o jedno políčko nám nepadlo. Že by to padlo v tomhle wheelspinu? Bohužel. 4000, musíš se spokojit, kámo. Ale no tak. Pojď zase nějaký lepší ceny, kámo. Nějaký lepší wheel spin bych potřeboval. Subaru Impreza VRX STI, tady ten konkrétní model ještě nemám, takže super. A Renault Megane RS 250. Nevím, jestli jsem ho náhodou už nevyhrál. Každopádně tohle je hodně dobrý autíčko, takže spokojenost. Tak co nám padne dál? 10 tisíc dvakrát. A zase tady to Camaro. Půjde? Nepůjde, zase o jedno políčko. Já bych se zbláznil. O jedno marihuanové políčko. 40 tisíc. Dej mi víc, tohle nestačí. No, 90 tisíc už je docela slušný. Už jsme se přehoupli přes těch 8 mega. A Infiniti IPL G Coupe. Panebože, tady to auto ani neznám. Já vůbec jako od Infiniti auta moc neznám. Samozřejmě G35 klasika, ale... Jinak mi ty auta nic neříkají. Padesát
Crownců. Revarisa 90. Nissan GT-R Black Edition, Horizon Edition a pojď ke mně, kámo. Pojď. Yes. Co jsem říkal? Já jsem to teďka možná trošku přeřval, omlouvám se, ale tady mám ohromnou radost, že jsem dostal právě tady to auto. Další Horizon Edition auto. To si rozhodně nechám líbit. A že by teďka padlo to Camaro, to se určitě nestane, ale pecka, kámo. Já jsem dostal GTR-ko. Já jsem vážně dostal GTR-ko, ty vole. OK. Teď mi ani nešlo, že dostávám takovýhle strajdy ceny. Protože tohle se rozhodně vyplatilo. Nevím vlastně popravdě ani kolik tady je těch Horizon Edition aut, nějak si to nepamatuju, vím, že jsem to zjišťoval, ale už jsem to zapomněl, takže se musím podívat na nějaký seznam, abych věděl, co mi ještě chybí a co už všechno mám. 14 tisíc. A R4 padne. Vauxhall Astra VXR. Ach jo. S tímhle autem asi jen tak nepojedu. Možná v rámci nějaký challenge, to by šlo, ale jinak asi takovýhle auta nebudu moc využívat. Ještě, že tady mám to VIPčko tentokrát, protože dostávat pak až takhle malý ceny, to by se mi úplně nelíbilo. Takže i tady ten malinký bonus se rozhodně hodí. Byla tam málem Toyota GT86. Taky jsem si ještě nekoupil. 10 kachlí. No tak. Teď už by to ale chtělo fakt něco lepšího. Těch wheelspinů je tady strašný randál. Já vím, že jich je určitě přes 100. Ale kolik přesně si nejsem jistý. Subaru BRZ Horizon Edition. Tak pojď. Nevadí. Nope. Nic zajímavého. Tak rychle dál. Škoda, že tady si to nemůžete v nějakou chvíli jakoby zastavit sami, to by bylo rozhodně dobrý. Třeba v Horizon 4. Ne, podle mě Horizon 4 stejnak nebude. Stejnak budou muset vymyslet jakoby jiný koncept. Protože si myslím, že tady to už je fakt dost vyždímaný. Sice by se to dalo trošku ještě vylepšit. Nějaký věci. Rozhodně bych měl pár návrhů, jak vylepšit Horizon 3. Ale Lexus. Ale aby to stačilo na to, aby další díl byl jakoby super, tak to rozhodně ne. 100 táců. Pojďme dál. Chevrolet Camaro. Tak to mám radost. Sedmdesátáců, lepší než ta Toyota, ta stojí určitě míň. Teda doufám, myslím. 100 tisíc. A Mercedes AMG C63 S Coupé. Už ho mám, takže můžeme prodat, nevadí. A Mazda MX-5, opět, i když tady ten model samozřejmě nemám. Radši bych byl za to BRZ-ko, ale co už. Infiniti Q60.
Pojď ještě nějaký Horizon autíčko, Ford GT nebo tak něco. Elefáčko. Jasně, proměníme v kredity. Teď už ani nemůžu říkat, že jsem jdu kredit, když tady mám skoro 10 mega. Ono to snad za chvíli opravdu padne, to. Stotáců, no. Už chybí jen 330 tisíc necelých. A jsme tam, tyjo. Tak pojď, BRZ Horizon Edition. Úplně ho vidím. No. Úplně ho vidím, ale o jedno políčko níž, teda kámo by to chtělo příště. BMW 1 Series M Coupé. Jo, tak je rozhodně fajn cena, ale s BRZkem se to srovnávat rozhodně nedá. Ford F-150 SVT Raptor. No tak, Horizon Edition, ko. Pojď. Pojď něco dalšího. 10 000 kreditů. Pane bože, tady to video bude strašně dlouhý, jo. Audi RS4 Avant. OK. Takže máme kamaráda k té RS2 konečně. 10 000 opět. Opět a radeček. Sakra, teď padají furt nízký ceny, to. Chce to změny, vyšší ceny. Tak tady jsme měli 150 tisíc. A už jsem doufal v toho bavoráčka. Ale opět jsem dostal 2x5 táců. 40 táců. Dokonce... Aha. Tak to je jenom 20 táců, tady to je nějaký ze spinů, na který se nevztahuje VIPčko. Nevadí. Takže tohle byly veškerý wheel spiny, který jsem tady měl. A byl to teda hrozný masakr. Získali jsme tady nějaký ty Horizon Edition auta, za což jsem hrozně rád, hlavně za ten Ford Focus RS. Z toho jsem úplně nadšený. Pak jsme tady dostali toho Nissanka GTR-ko, taky boží auto. No a doufám, že příště dostaneme zase něco lepšího, jen doufám, že těch wheelspinů už nebude tolik, musím to nějak trošku krotit, ale rozhodně fajn, rozhodně mám obrovskou radost a doufám, že se vám tady to video líbilo, že jste se ho užili a uvidíme se zase u dalšího dílu, mějte se pěkně a čau.